Snad mluvím za většinu hráčů, když řeknu, že arkádová letadílka nikoho neurazí, tedy v případě, že jsou provedena pořádně. Co to znamená? Inu Heroes Over Europe jsou skoro učebnicový příklad. Propagandistická videa a ve snesitelné míře patetické animačky lemují hru, která vůbec nepředstírá, že by měla být něčím jako je letecký simulátor. Naopak, každý detail vkusně načančané prezentace směřuje k tomu, aby vás nabudil do pořádné válečné akce, tentokrát ale za kniplem stíhačky. Hero se soustředí na události druhé světové na starém kontinentě a postupně vás provedou všemi klíčovými oblastmi. Chybět tím pádem nesmí bílé útesy Dauerské a slavná bitva o Británii, kde se tak skvěle vyznamenala spousta našich krajanů jen proto, aby je po válce komunistická zlovůle pronásledovala a nechala zavírat do koncentráku. Jinu, jak praví klasik, každý dobrý skutek bude po zásluze potrestán. Vás hra ale naštěstí za dobré skutky, v tomto případě sestřelování nácků, netrestá. Naopak je celá bez sebe, že plýtváte municí a vyvádíte s letadlem kousky, které by ho v reálu okamžitě poslali k zemi. Je tu sice hardcore režim, ale ani jeho omezení nejsou tak zásadní. A tak můžete metat výkruty a pronásledovat nepřítele hlavou dolů, hlavně když ho co nejrychleji sundáte z oblohy. Kromě standardní střelby máte k dispozici i speciální ACE režim, který nabijete pověšením se nepříteli za ocas. Potom stačí stisknout tlačítko, zpomalí se čas a vy máte možnost zaměřit kritické body na germánském stroji a hurá, už se Fricek řítí k zemi. Je to poměrně efektní, ale v plné vřavě tuhle možnost spíš necháte být, protože sypat to z kulometu jen tak hlava nehlava a vrtule nevrtule je podstatně dobrodružnější. Vlastně přesně tohle hra dělá z celé války. Velké dobrodružství nebeských jezdců, na zemi obyčejných chlapců a chlapů s obyčejnými sny a tužbami. Tím se vlastně docela blíží mýtu, který kolem stíhacích S druhé světové právem vznikl a křesá hrdinskou poetiku tam, kde jinak chybí detailní textury a moderní grafické efekty. Hero se střídmá hra, ale funguje. Pokud se scháníte po jednoduché zábavě, která ovšem není vůbec pitomá, a to důležité, adrenalinové vzdušné souboje, zvládá na výbornou, tak tady určitě nešlápnete vedle. Emily. What? My wife's name. Emily.